Dámy a pánové, já jsem Préza a je tady druhá vlna. Teda, já mluvím o tričkách. Pojďme dál. Pokud se na tomhle kanálu byli už v květnu, tak nejspíš víte, že se tehdy dali zakoupit limitované trička s tímto logem. Byly buď černý, nebo šedý a taky byly buď pánský, nebo dámský. Od té doby uplynula nějaká ta voda a objevili se noví lidé, kteří se začali ptát. Jaký tričko? Kdy tričko? Proč nemám to tričko? Kde je to tričko? A kde je Valdo? Hej, ten vtip jsem použil jo radovaně. Těhle otázek bylo docela dost, asi 3, což spolu s tím, že přejmenování kanálu Heavy Teddy se odkládá, díky tomu, co se teď děje, protože máme tak trochu jiný starosti, než to, jak se bude jmenovat tenhle kanál, takže na to si ještě chvilku počkáte, tak jsem si řekl, že protože těch lidí bylo docela dost, 3, tak že bych mohl využít tady téhleté příležitosti, že kanál se pořád jmenuje Heavy Teddies a udělat dotisk. A to se děje právě teď. No a teď, abych nemusel opakovat, co už jsem jednou říkal, vám pustím část reklamy z května. Příležitost mít památku na ty časy, kdy se tenhle ten kanál ještě jmenoval Heavy Teddies. No a právě proto vznikly tyhle ty trička. Existují ve dvou barvách, v dámské i pánské variantě a ve spoustě různých velikostech. Pozor, jedná se o předobjednávku a ta končí 9. listopadu. Po tomto datu se objednávky uzavřou, vytiskne se přesně tolik triček, kolik bude v tu dobu potřeba a žádný další dotisk nebude. Takže pokud mě chcete podpořit nebo si uchovat vzpomínku na tyhle časy, po případě oboje, tak objednávejte trička. Případně máme ještě placky a aby toho nebylo málo, tak nejenom, že koupí, podpoříte mě, ale taky Birkeho, který právě tuhletu grafiku vytvořil. No a když jsme u Eduarda Birkeho, tak musím být úplně transparentní, protože Eduard Birke taky něco chystá. Takže pokud si musíte v hlavě rozmyslet, pokud si koupíte můj nebo jeho merch, tak bych možná ještě pár dní počkal. Máte, jak už jsem říkal, čas do 9. listopadu. Vím, že tohle není z marketingového hlediska úplně moudré rozhodnutí vám tohle říkat, že máte počkat, že možná přijde ještě jeden merch od Birkeho, který je podle mě teda jako fakt skvělej, ale z kolegiálního hlediska mi to přijde fér. Takže ano, teď si můžete koupit moje trička do 9. listopadu, ale za pár dní, pokud všechno půjde dobře, tak snad do týdne, si budete moct koupit i něco přímo od Birkeho a taky patrně do 9. listopadu. Takže na to myslete, abyste mi pak neříkali, hele, já o tom Birkeho tričku, to neřekl. Každopádně vám děkuju za to, že jste tohle video zhlédli, předpokládám, že má tak 130 zhlédnutí, protože videa, ve kterých není nanožka a ponožek, fotky, které by neměly existovat, nebo SMS, nebo hodně divnej člověk na té miniatuře, nemají moc zhlédnutí, ale tak právě možná o to víc vám, kteří jste na tohle video klikli a podívali se na něj na celé, tak vám možná děkuju o to víc a samozřejmě těm, kteří si objednají tričko, tak ještě o něco víc. A už se tam zamotávám a za chvíli by mě měla přijít pošta, teda ne úplně mě, ale mám vyzvedávat poštu a nevím, proč to říkám, vlastně vás to vůbec nezajímá. Každopádně mějte se krásně a další video bude funkat. Vtiplej funkat, až se budete za střeva popadat. Tak dobrou noc.